Moje jméno je Jan Sušanka a jsem majitelem a investičním poradcem ve společnosti Sušanka Partneři. V současné situaci, kdy inflace dosahuje vysokých hodnot, je velmi důležitá tvorba investičního portfolia a ochrana majetku. Při tvorbě investičního portfolia je velmi klíčové správná alokace investičního portfolia, která rozhoduje, jestli dlouhodobá investiční strategie bude úspěšná, tedy poměr mezi akciemi, dluhopisy, nemovitostmi a hotovosti. Při tvorbě investičního portfolia byste měli dbát na širokou diverzifikaci majetku. Váš majetek byste měli investovat do globálních společností různých velikostí, regionů a světových měn, které nejsou závislé na českém prostředí. Pokud jste majitelem firmy, vrcholový manažer či IT specialista, který disponuje desítky či stovky milionů korun k investování, které hodláte dlouhodobě investovat, domluvte si s námi přes náš kontaktní formulář na našich webových stránkách nezávaznou konzultaci zdarma.